OSVČ, důchody a penze, finanční a penzijní audit, jedno velké téma. Moc děkuji za všechny, který mi píšete a voláte, všechny osoby samostatně výdělečně činné. A víte, co je na tom nejzajímavější? Že se svěřujete se svými životními a podnikatelskými životy a to je na tom to nejúžasnější, protože záleží vám a je jedno, jestli vám je 30, 40 nebo 50 na tom, abyste měli perfektně vyřešené finance. Já mám z toho velkou radost. Těší mě to, že se dneska už ve velmi mladém věku OSVčkaři zajímají o své důchody a penze. Těší mě to, že je zajímá audit státního důchodového zabezpečení. Já to nečtu, já jsem si pouze tady kouknul na folii, na který je napsáno právě audit státního důchodového zabezpečení, protože tady jeden z nich mám. A těší mě, že dneska osoby samostatně výdělečně činné chodí za mnou a bavíme se společně nejenom o penzijním auditu, ale především finančním auditu. A to znamená, že OSVčkař potřebuje optimálně nastavit své finance. Nejenom ty k podnikání, ale především ty, aby kdyby se mu něco stalo, aby dostal dostatečné množství peněz ze životní pojistky, kdyby se mu stalo něco s majetkem, aby dostal dostatečné množství peněz z majetkové pojistky, aby si byl schopen vytvářet peníze na budoucnost, aby měl dostatečnou rezervu, protože bavíme-li se o důchodech u OSVčkařů a o příjmech, pak ty oficiální příjmy OSVčkařů jsou velmi nízké. Proč jsou nízké? Protože řada osob samostatně výdělečně činných odvádí buď, dneska jsem narazil na jednoho, jsou v paušální dani, takže ani neřeší daňové přiznání, tudíž jejich důchod starobní, ale i mladý, to znamená invalidní, bude velmi, velmi nízký, anebo odvádějí do sociálního důchodového systému a finančnímu úřadu co možná nejméně, aby takzvaně optimalizovali, aby je to moc nestálo. Ale ve skutečnosti jsou na tom jako podnikatelé. Podnikatelé, kteří vlastní firmu, jsou často zaměstnanci, chudými zaměstnanci své bohaté firmy. A OSVčkaři jsou vlastně na tom velmi podobně. Akorát nevlastní nějakou firmu, i když jako OSVčko jste vlastně podnikatel a vlastně jste firma. To je jasný. Akorát tady je to o tom, že tady ve vztahu k důchodu při platbě nízkých záloh sociálního neboli důchodového pojištění budete v důchodu stejně chudí, pokud nestihnete vydělat tolik, že jste prostě finančně zajištění. Kdyby se vám něco stalo v mladém věku, tak máte velmi chudobný život jako invalidní důchodce. A takhle bychom mohli pokračovat. Osoby samostatně výdělečně činné mají vlastně stejný problém jako majitele firem, stejný problém jako lidé, kteří pracují oficiálně za velmi nízkou mzdu a zbytek dostávají bokem v jakékoliv formě. A stejný problém jako lidé, kteří třeba pracují v zahraničí a nedělají tam dostatečné množství let a nedělají tam na oficiální pracovní smlouvu a neplatí tam sociální pojištění. A takhle bych mohl pokračovat, ale tohle jsou ty nejohroženější skupiny. Takže co dneska chce OSVČ? Co by měl dělat? No, když už si OSVČ platí minimální zálohy nebo velmi nízké zálohy sociálního zabezpečení, tak už na to nebudu koukat, tak by určitě měl vědět, jaký bude jeho starobní důchod v dnešní hodnotě peněz. A každý OSVčkař by měl vědět, jaký by měl invalidní důchod, kdyby se mu něco stalo. Prvního, druhého, třetího stupně. A pokud mu záleží na rodině, což by mělo asi každému člověku, tak jaký by byly pozůstalostní důchody jeho dětí nebo manželky, kdyby se mu něco stalo, protože oni budou žít dále a nějak se z toho ekonomicky, nejenom tady eticky, morálně, duchovně, duševně musí srovnat, ale také ekonomicky. Tohle se všechno dá spočítat. Všechno řešíme v rámci důchodových auditů České správy sociálního zabezpečení. Požádáme o výpis z evidenčního listu důchodového pojištění, důchodového spoření nebo pojištění, pardon. Zrekonstruujeme váš evidenční list, pokud vám tam něco nechybí, nebo jestli vám tam něco nechybí, doporučím postup. A protože nějak řešíte daně, sociální a zdravotní pojištění jako OSVčkař, tak vám přesně ukážu, jaké by byly důchody. A podle toho každému OSVČ nastavuji životní pojištění detailně a přesně a nastavím mu výši peněz, které by si měl spořit a kde, v jakém instrumentu. To řešíme až v dalším kroku, aby si zachoval životní úroveň. Protože když odevzdáváte nízké sociální pojištění, tak máte oficiálně pro český stát velmi nízký příjem a ten český stát vám dá velmi nízký důchod, jakýkoliv. Ale reálně se někde úplně jinde, protože fakturujete desítky tisíc nebo i více. Ale fakticky v podstatě dneska jsem měl příklad, 11 030 korun by měl vlastně čistý příjem
OSVčkař, který dneska u mě byl, ale reálně je někde úplně jinde, že fakturuje 80, 90, někdy 130, tak na faktury, pane Kozně, někdy mám slabý měsíc, tak 40, 50, ale 11 030 byl vlastně jeho oficiální a z toho potom mu ten český stát bude jednou vyplácet starobní důchod a vyplácel by mu invalidní, kdyby se mu něco stalo. Prvního, druhého a třetího stupně. A k tomu musíte nachystat finance. Ale nejdříve musíme znát velmi přesně, jak se na tom důchodově stojí. Jde to udělat, stačí k tomu penzijní audit a na to potom navazuje finanční audit, kde přesně naladíme OSVčkaři, finance, pojištění, spoření. A je už to na každém z nich, na každém z nás. Já jsem taky OSVče a vím, jak to je. Vidím, jaké platím zálohy a vím, jaký bude můj starobní důchod. Vím, kdy do něj půjdu a vím, jaký by byl můj invalidní důchod prvního, druhého a třetího stupně. A to je to, co může ekonomicky ohrozit mě, moji rodinu, moji ženu, mého syna. A kdybych náhodou umřel, tak vím, jaký vdovecký důchod dostane moje žena a jaký by dostal sirotčí důchod můj syn, pokud bude dále pokračovat ve studiu. Já vám přeji hodně štěstí. Zavolejte a napište. Osoby samostatně výdělečně činné, to je velká kapitola lidí, který velmi často budou v důchodech, ať už je to jakýkoliv důchod, velmi chudobní, pokud se dostatečně nenaspoří. A kdyby to byl invalidní důchod, tak si nemůžou stihnout na stáří naspořit, tak budou velmi chudobní, pokud nebudou velmi dobře pojištění v oblasti životního pojištění. Rád se o vás postarám, zavolejte nebo napište. Domluvíme si schůzku, je vás dost, za to vám moc děkuji, že mi dáváte práci s úctou a s pokorou. Nachystáme nějaký časový management a určitě to zvládneme. Děkuji moc.